Tak. Potřebujeme ještě zvon na hajzl, kleště na potrubí a další píčovinky. Tak, hajzl papíry jsou super. S tím asi můžeme vytřít prdel. Tak. Jako s úkolama domácíma. Wow, wow, wow. Wow. Tady máme otravný pomeranče. Zde hackneme počítačový systém. Tak z toho by jeden plil. A vida salmonella. To jsem zvědavej, jestli vyhrá. Veselá tráva. Ejdam, český sýr. Rybiška měkká a sladoušce chutná. Ani chleba už mi nechutná. Konečně pořádnej stánek s chlastem. To si beru. Braník, baník, jděte do prdele všichni, vole.